Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Mirka Jakeše, legendárního českého polárníka, co jako první Čech dorazil na severní pól, už asi znáte třeba z minulých rozhovorů na mém kanálu. Sadím se, že ale nevíte o tom, jak v roce 1986 uskutečnil první český zimní výstup na nejvyšší horu Jižní Ameriky a Aconcagua. Mohu vás ujistit, že to byl dramatický příběh, který nevymyslíte. Ten prostě můžete jedině zažít. Vítejte u dalšího rozhovoru na Houseboatu, já jsem Petr Horký a vítám vás na YouTube i na podcastových audioplatformách. Chtěl jsem tě poprosit, to je druhé téma, kterého jsem se dneska chtěl dotknout, tvůj výstup na Aconcagua. To je úžasný příběh, povyprávěl bys ho? No, já jsem se ten nedopatřením vlastně udělal takový československý prvovýstup v zimní, jo. Já jsem o tom vůbec netoužil, jako nějak dělal nějaký, jako být první. Prostě, to bylo v roce 1986, ještě za socialismu, že? A chtěl jsem tam vystoupit taky v létě. U nás je vlastně zima, že je to převracení. Jenže to sklouzlo až do té zimy, protože nesem vyřídil výjezdní doložku, než jsem dostal letenku, já jsem pracoval v ČSA, volnou letenku, tak to prostě sklouzlo. Takhle na ten pozdní termín a začínal jsem vlastně, letěl jsem do Limy, no a pak jsem přes Bolívii, tam jsem si udělal i aklimatizaci, byl jsem na nějaký 6000, no a pak jsem šel na tu Aconcagua. A ten výstup v té době, jo, musím říci, že rady nebo nějaký informace jsem získal od vlády Bezděka a to je první Čechoslovák, který tu Aconcagua vyšel. A ten tam měl nějaký kontakt na jednoho místního Argentince Mendoze, takže já jsem měl na něho kontakt a ten mi dost jako i pomohl, jmenoval se Eduardo, při vyřizování toho povolení na Aconcagua. Byl jsem tam vlastně jediný v té zimě. Tam vůbec nikdo nebyl. Já jsem tam šel a musel jsem si šlapat stopu ve sněhu, tam byly laviny spadlý, jo. A ten první, já bych to vyšel a nic by se nestalo. Protože jsem šel, došel jsem, když jsem začínal, tak mě začal bolet zub, jo. Stolíčka. Pak jsem to napřed nějakýma práškama, jako. Došel jsem do základního ještě tábora, Plaza de Mulas, a tam už jsem to nemohl vydržet. Něco jsem tam nechal a úplně jsem běžel, jako na zpátek. Asi já nejtím údolí Morcones a kvůli to může mít 30, přes 30 kilometrů. A na zpátek do Mendozy. No a ten přítel Eduardo, tak měl zámosy, kontakty, tak pak jsem šel k zubaři. Ten mi řekl, že to musí jít ven, co jsem měl dělat, tak mi to vytrhl. No, bolelo to asi 3 dny. A pak jsem teda vyrazil znovu. A to už pokračoval jsem, došel jsem na Plaza de Mulas a já jsem byl tenkrát mladý, jo, prostě. Já bych snad během jednoho dne to až nahoru, jo. No ale ty jsem nevěděl vůbec, kde ten vrchol je. Já neměl mapu, tam nikdo nebyl, abych se zeptal, co je vrchol. A oni jsou tam 2 vrcholy, západní a nějak východní. A tak jsem vystoupal z Plaza de Mulas ten první den až do tábora Berlín, což je přes 6 000 metrů. Sice tam sníh byl, ale tam tak fouká, že některý místě jako svouká do údolí. Takže někde byla vidět cestička, jo. Tak jsem se nějak orientoval pod jako nějaký odpad nebo tak. A našel jsem ten tábor. Tam byly rozbitý chatičky asi takový, ve kterých se ani nedalo spát. No a ten další den jsem vyrazil nahoru a šel jsem tak nějak rychle, že jsem došel. Bylo tak poledne, popolední nebo kdy, popolední, že jo, tam bylo takový sedlo, jo. A já jsem nevěděl, kde ten vrchol je, který to je a jak je daleko. A viděl jsem ho takhle, viděl jsem vrchol, ale někdy na horách to vypadá, že jo, myslíš si,
už je to tam. A pak tam dojdeš a ono to dál pokrče. A mně to připadalo, že jako jsem tam moc brzy. Kdyby mi tam někdo, kdyby tam byla cedule, jo, že to je, já nevím, 100 metrů, nebo, tak jsem to vyšel a normálně by se nic nestalo. To ještě jako, jakž takž bylo takový počasí, sice jako zatažilo, no, trošku foukalo. Tak jsem sestoupil, protože tam je krátký den, aby mi nezastihla noc ještě, tak si říkal, nebudu riskovat. Sestoupil jsem zase na ten Berlín. No a teď jsem čekal, jestli nedostanu horskou nemoc, protože to byl nášup najednou. Že? Nic. Tak jsem další den ještě popošel do posledního výškového tábora Independencia, která má asi 6300 metrů. A tam nic skoro není, ale je to takový plac. No a tam jsem si postavil stan, jinak stan, který jsem si sám šil. Normální Ačko z nějakého materiálu Uniky a z padákoviny, když jsem byl u výsadkářů, tak ještě jo, tak jen trubky, jen taková myší díra. No a ten čtvrtý den, že teda vyrazím na vrchol a to začalo už foukat. Šílený vítr. Ale tak jsem si říkal, no, jak to na horách bývá, ono to třeba v poledne může taky ustat. Tak jsem šel. Tohle byly úžasný, víš, v kontextu dnešních možností, kdy a je v pořádku je využívat, když člověk má aktualizované předpovědi, může případně zatelefonovat někomu, ví, jak to vypadá, tak do toho říct prostě, já jsem si říkal, víš, jak to je na horách, že by to mohlo přestat a tak jsem šel dál nahoru. To je jako úžasný. Ale mě ani nic už nezbývalo, protože už jsem neměl potraviny, jo. Už jako jsem tam jako neměl nějak, že bych tam někde čekal, že až. Tak jsem teda šel, no a vyšel jsem ten vrchol. A ono mi to ještě foukalo, víš, jako ze spoda ten vítr, takže a já jsem byl nabalený, já jsem měl péřovou bundu, to byl skoro kabát, péřový kaloty, to mi šly jako holky, který to uměli. A jiný nedostatek, to mi zachránilo vlastně, před zmrzlým. Tam byl šílený vítr, on přišel ten Blanka Biento, já nevím, to byl hrozný vítr. A začal taky sněžit, sníh do toho, jo. Ale jediný nedostatek byly boty, protože jsem měl normálně nějaký turistický, nic lepšího nebylo. Takový boty, jo, kožení, víš. No, tak jsem vyšel nahoru, udělal jsem ještě foto už, pak jsem zjistil, že už jsem byl v tváři omrzlej. No a teď, jak jsem sestupoval, tak jak mi to foukalo do obličeje, mi zalpovalo v oči. Tam je taková, jako sráz kamenitej, ten sníh, jak byl a to. Tak jsem tam někde uklouz, teď jsem asi 50 metrů padal tím kamením, teď jsem se otlouk, jo. Když jsem se zastavil, to je zajímavý, tak mi to svlíklo rukavice, víš, nějaký postrácat se věci. To jsem něco jsem našel teda, myslím cepín, a teď mi tekla krev z úst a šíleně jsem se bouknul dozad. Naštěstí ne do, to, do páteře, to byl asi průšvy. Že jsem se nemohl ani vohnout potom, víš. No v tomhle stavu jsem vlastně pak sestupoval, no nějaký mlze, ale podařilo se mi sejít tam k tomu stanu, tam byl rozbitej, to byl takový vítr, že tam ležel prostě. Tak já ho ještě zbalil, no. A sestoupil jsem na ten Berlín, teď padal sníh do tam. Tak jsem tam stance nedal postavit, tak jsem zalezl do té jedné rozbité chatrčky. A myslím, že jsem tam ten stan jakoby hřebíkama nějak přitlouk ke stěnám, já už nevím. A no a teď co, no teď, teď jsem ani se nemohl, a už jsem tušil, že mám něco s nohama, jo, mrzlý. Ale já jsem se nemohl ani takhle sehnout, rozepnout ty kaničku. Jak ti byly ty záda? Já jsem se nemohl uvohnout, já jsem nemohl nic dělat. Já jsem byl rád, že jsem teda vydal spacák, zavl jsem do spacáku, no. A teď potřebuješ pít, když jsou omrzliny. Tekutiny, že dělat ty opatření. No a víš, jaké já jsem měl vařík. Lihový. Na lih, ten malinký. Jo, tak takové to dlouho vaříš, než něco uděláš. Na tom lihu, ale měl jsem nějaký taky kráb se to jmenovalo, takový na plynový, to jsem si jako šetřil. Ale já jsem nemohl vůbec škrtnout nějak zápalku, nebo jsem měl omrzlý prsty, vlhký, takže já jsem si vodu neudělal, lízal jsem sníh a jedl jsem nějaký na sucho něco. No, potřebuješ pít, jo. No. No tak jsem do rána nějak to přečkal, tu noc zasypanej, že?
kávu. A teď jsem vyšel a normálně pad sníh, jo, takový docela, takže jsem nevěděl, kudy mám sestupovat. Ještě v mlze. Ale tak jsem si říkal, tak nějak jsem to... Musíš pořád doleva se točit, protože ty lidi mají snahu, že praváci doprava. Pořád jako doleva, jako to brát. No a podařilo se mi, sestupoval jsem v takový mlze, no, blbě jsem viděl. A pak jsem sestupil níž teda, no, to byl sestup, jako to už prostě nevím, se válíš a prostě takhle. Sestoupil jsem do takový toho svahu. A to jsi asi vnímal, jako, že to je docela mezní situace tehdy, ne? Že, jako, že už jde o dost. No, nevím, no, jako, no, měl jsem strávu ty nohy, no, a teď jsem viděl, že mám omrzlý prsty, že jo, na korty nohy jsem cítil, že nic se cítím, jo. No, tak jsem se, skutečně se mi podařilo sestoupit do toho základního tábora. No, ale tam jsem nic nemohl dělat, já jsem se nemohl vohnout, jako, a nikdo tam nebyl? Nebyl. Ta za celou dobu tam nebylo človíčka, tam, co by tam dělali. Oni tam v létě jsou tam davy, stovky lidí, že jo, to je, jak na Václaváku. No a tak jediný, jsem se tam nezdržoval, tak jsem šel dál tím údolím Orkones, už byla tma, svítily mi hvězdy, ale pak je tam takový jako koryto nějakého potoka, tam ve tmě, ne, prostě bych to ještě něco tam někam spát. Tak jsem si tam jako postavil stan. Já jsem měl ještě jeden malinký z padákoviny, jsem si ušil takovou nižší díru. Jako. Ale představ si, jen taková, potřeboval jsem to ukotvit. Jen ten vždycky jeden kámen jsem potřeboval. No to byla šílená práce toho donést jeden kámen třeba. Jo. No, tak jsem... tak jsem to nakonec jako postavil. A to je takhle malinký, že jsem tam vlez takový... No a pak ráno jsem dál pokračoval a jak mere se, vždycky jsem si odpočítal těch 50 kroků a padl jsem, jo. A takhle jsem šel tím sněhem, až jsem došel na silnici, to je přímo v Santiago de Chile, Buenos Aires, ta hlavní silnice, a tam jsem takhle, padnul jsem tam na tu silnici, jo. A jelo nějaký auto, odčile nějaký mladý, jako projeli, ale hned se vrátili, víš. No, tak mi jako vzali pak do Punta Inca, myslím, a tam jsem jel autobusem do toho, do té Mendozy. Což to je z Punta del Inca do Mendozy, to jsou tak 3 hodiny? Možná no, ještě možná, no, ještě, no. To je daleko. A to bude víc než 3 hodiny. No, a nevím, jak jsem, jestli taxíkem, nebo jak jsem se dostal k tomu Eduardovi, nebo on tam pro, asi, nebo tam přijel, jsem neměl ani telefon, tak nějakým asi taxíkem jsem přijel k němu už po půlnoci. A až tam teprve jsem si sundal ty boty a teď jsem to viděl. No, ten takhle úplně odešel, jsem mu udělal špatně z toho, jak to viděl. To bylo, prostě to s tím už bylo vidět, jsem říkal, to je průšvih, to už asi neobživné. Jako, ty byli prostě hráli barvama, oni byli jako svrklí úplně ty prsty, víš, jako takový strašidelný, až to bylo, no. No a pak začal takový, co teď, no, tak on, ten Eduardo měl kontakty, my jsme jako dříve hodně stavěli Škodovka, různý ty elektrárny a to, tak u Vluchanu, ten kousek u té Mendozy, tak tam Škodovka stavěla jako elektrárnu, už byla postavená, ale ještě tam byli lidi a ten vedoucí, Standa Ložan, tak se znal s tím Eduardem, on mu zavolal a ten Standa přijel. No a teď mě vzali, jak jsem byl, do auta, jeli jsme na první pomoc, tam mi to ošetřili, no. Pak mě dali do nějakého sanatoria, víš. A ráno přijeli a samozřejmě, kam se platí, že jo. Tak se ptali toho doktora, on řekl asi $100, že na den nebo kol. A ptali se mě, a co si dostal? No, jsem říkal, nějakou pilulky a to všechno. A on jim tam nakecal asi, že nějaký Bůh ví co. Jo, takový trošku viděl cizince, jak to, víš. Tak mě vzali, to už jsem nemohl chodit a dali mě do toho auta, převezli mě do městské nemocnice. Nevím, jak to ten Eduardo, on měl takový kontakty, jak to tam zařídil, tam jsem nic neplatil, no, ale byla to městská nemocnice pro tu asi chudší lidi, ale musel jsem si všechny léky, injekce
jako platit. Takže ten standard třeba do lékárny a tam to koupil a když mi hned dali nějaký prášky, vitamíny nebo co, tak si to pak odpočítali, víš. Uh-huh. Ale jinak to bylo zadarmo, no, jako tam jo, ten pobyt. No. A tam už jsem teda nemohl, to už mi to bolelo. Jak, a když jsem potřeboval na záchod, tak jsem, a nebyl tam vozík, tak jsem si tam takhle jako z toho lůžka plazil jsem se na záchod a já nemohl ty nohy dát dolů, protože jak se tam nahrnula krev, tak to už bolelo. Mm-hmm. Tak jsem tam seděl takhle nohy nahoře. To byly situace. No. A tam si přišel prsty na nohou teda? No, jako oni potom přišli, ale si já teď jsem si myslel, že mi budou píchat nějaký injekce do žil, jak to byl jsem viděl v tom jednom seriálu z horolezectví, jak tam Herzog, nebo jak tam omrzli a teď jim tam něco píchali, že jo. Takže něco takové, něco, oni prostě dali mi nějaký prášky, jo, napláceli, oni to brali jako popálení prakticky. Mm-hmm. No a sledovali to, abych nedostal si gangrénu nebo co, nějaký antibiotika, to bylo všechno, jo. A vlastně se čeká, a to je při omrzenách se s tím nic nedělá prakticky, až to ta mrtvá tkáň z černá a oddělí se o tý, co ještě je tkáň a pak to tam říznou. V tom místě, no. Jo. A ty jsi nějak v té době ale měl mít svatbu. Jo, to bylo, ano. Tak to bylo. No, právě už jsem ležel na pokoji a to bylo v červnu. A ten termín právě byl nějak v červnu a teďka se sestřičkám povídám, no, já se teďka žením, jako já. Jo. No a takže to byl první termín. Tak jsi nepřijel na svůj vlastní svatbu. No. A potom byl druhý, vypsali druhý termín a to byla sranda, to ještě byl druhý termín a taky jsem nestihl. Nějak jsem akorát přijal a už pozdě bylo, tak až na potřetí. Hujer, do práce se chodí na první pokus, znáš to z té až na potřetí, to bylo někdy v září a to jsem měl ještě ovázaný prst. Ježiš, to byli... Trpělivá manželka, trpělivá, moc jí zdravím. Jo. A jo, to byla sranda, protože tam chodili příbuzná, tam chodila, přišla na první termín, nic se nedělo, přišla na druhý termín, jako na tu radnici, nebo kde to bylo, tak si pak už nepřišla, protože si myslel, že si dělám sranda. Tam se to stalo. Jako... No a když jsem se vrátil, tak jsem šel na... oddělení popálení na takových, co je na Vinohradech, tam byla nějaká paní profesorka Kenigová. Tak se mi na to podívala, že jo, no. A podívala se mi na mý prsty a ještě měl takový, jako omrzí. Tak mi tady hned trošinku hned ušmykla, no tady z palce jen tak, jako. Já měl potom na sobě jako ovázaný palec. No, dobré. No a takhle, tak jako přežil jsem to, no, mohlo to dopadnout ještě hůř, ale je to prostě, ty boty byly slabina, no, prostě, ale nic lepšího nebylo v té době. Dneska bych tam šel třeba, to je o něčem jiným. V těch horských botách, které už jsou úplně. To je úplně. Mirku, jsi můj velký polární učitel, já o tobě takhle mluvívám na přednáškách a vždycky říkávám, že jakešovské příběhy, že to by si zasloužilo prostě speciální téma, speciální prostor, tak ti moc děkuju, že ještě, dva z těch jakešovských něco... příběhů si řekl, povídej, pokračuj. No, chci jako říci, že teď jsem koukal na ten seriál, nebo co máš o těch polárních a tam máš ty rady jako, a musím říkat, že to je jako dobrý. Děkuju, že opravdu nemůžu jako něco vytknout, že no, takže, špatně. Jo. Takže můžu se dál hlásit ke tvým žákům. No, je to opravdu, se z toho naučil a musím tě potěšit, že jsem si vzal i jeden od tebe. Jeden. Neříkej. No, jak jsi tam mluvil, ta technika není moje, že jo, taková, jak jsi tam mluvil, že musíš ten kábel namotat, aby to nepopraskalo. Jo. Tak já to vždycky složím. Tak to je dobrá rada, no. Takže, vidíš to, člověk se musí učit pořád, že jo. No to nemůže, je, to nemůžeš, jako. A někdy se naučíš, že něco dozvíš i od lidí, třeba, který třeba nemusí mít ty zkušenosti, ale no. Bezva. Děkuju. Ano, tak jo. Buď zdrav. Ten 20. pol ti přeju, aby se povedl. No. Určitě.
Díky za poslech i zhlédnutí a těším se na setkání příště. Váš Petr Horký. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushmen.